Ne, Žanet. Vánoce jsou tady. Ahoj lidi, já vás zdravím u dalšího videa z Car Mechanic Simulatoru. Směju se, protože když kouknete na ten popis této objednávky, tak je to fakt, to nejde se nesmát. A pak všichni smáli, paráda. No, týpek nám píše, že I was showing off, to je něco jako, že předváděl jsem se nebo něco takovýho. Takže předváděl jsem se před mými kamarády minulou noc. Prej něco jako, pane bože, já jsem spál nějaké gumy nebo něco takového, jako, že se s tím chlubí, jo? Že prostě jako barnout, že udělal, jo, prostě. No a že mám zkontrolovat, jestli je všechno na autě v pohodě. Že prej zítra je další party a že on zase jako bude dělat drifty další hovadiny, jo, takže asi tak, máme zkontrolovat a opravit všechny vadné součástky. Máme tady opět žlutýho Mustanga, myslím, že už jsme toho tady párkrát viděli, že už jsme na něm něco dělali. Vypadá teda luxusně, to se musí nechat. Jelikož dělal barnu, tak bych asi předpokládal, že bude mít spálený gumy. Ale myslím, že já už jsem Car Mechanic Simulator jednou dohrál a myslím si, že zrovna ty gumy asi jako jediný byly v pohodě, což je docela škoda. Pokud teda někdo neví, co znamená barnout, tak většinou se to dělá u aut, co mají náhod na zadek. Prostě zmáčknete brzdu a plyn dohromady, respektive teda vytočíte motor, a tou nohou, co mačkáte spojku, tak tu spojku pustíte, zmáčknete brzdu, tím pádem se jakoby zavlokují přední kola a ty zadní začnou jako se protáčet. Takže auto vlastně stojí na místě a protáčí se vám zadní pneumatiky, začne se od nich valit kouř a takhle. Tadle věc se začala dělat u dragu, a to zejména z toho důvodu, aby ty pneumatiky dostaly svou teplotu, při který mají nejvyšší přilnavost. Potom ale se to začalo dělat jen tak pro zábavu a dneska vidíte týpky, co jen tak hrabou prostě ze srandy, no. Takže, jelikož teda když třeba to auto vyloženě nestojí na místě, ale jakoby s ním tu brzdu trochu pustíte, tak vzadu si vemte, že tam je třeba 300 koní a v těch 300 koní vy brzdíte pomocí předních brzd. Takže většinou to odnesou přední brzdy, ale není to nic extra znatelného, ale myslím si, že zrovna při této objednávce, pokud se nemýlím, tak byly právě špatný, tuším, brzdové destičky. Tak, ano, skutečně. A radši se zkontrolujeme ještě kotouče. Ty jdou tady jenom sundat, takže tam ani nemá cenu je nějak kontrolovat. Ty kotouče jsou v pohodě, takže jenom opravdu vyměníme ty brzdové destičky, které předpokládám, že nemáme. Máme, pozor. Ale máme jenom dvě. Takže já musím ještě dvě nakoupit. Což by nebyl teoreticky až takový problém. No, tady máme všechny 100, takže to tam můžu prostě hodit nějaký. Tak, přidáme zpátky kolo. A nakoupíme nějaký ty destičky. S tím, že já jich zrovna koupím zase víc, protože určitě se ještě na nějakou objednávku budou hodit, možná ještě na nějakým autě budeme dělat brzdy. Líbí se mně, že postupem té hry tady děláte jakoby složitější objednávky. Tak, 40 dolarů, 40, to jsou dvě. Ty spotřebujeme teď ještě dvě. Dva. A ještě dvě a teďka bychom měli mít jakoby sadu pro, nebo jakoby na dodělání na tohle auto a potom ještě sadu na jedno celé auto, když budeme na nějaký měnit brzdy. Tak, protože víte, že těch destiček je 8 celkem. Tak ještě jsem chtěl zmínit, že před nedávnem vyšlo video o jakýhosi týpka, nevím, jak se jmenuje, to jedno. A opět jako brutálně natáčel Car Mechanic Simulator a takový voloviny, co tam byl, to jako to nechcete. A vy jste mu tam opět začali psát, ať to přestane natáčet a ať radši se koukne na moje videa, že se tady něco naučí, takže to vám chci poděkovat, že jako si myslíte, že na těch... Oh, pozor, že na těch mých videích se jde něco naučit. Já teda jako nejsem nějaký extra skiller, ale co je pravda, tak jako asi mezi lidma, který dělají jakoby spíš videa na YouTube a víceméně z her, tak asi jakoby mám nějaký vyšší znalosti. Když někdo mi minule napsal pod video z Car Mechanic Simulatoru, hele, nedělej, že znáš auta, jo, takže jako bohužel teda mám doma 3 auta, takže asi neznám auta, no. Jako já jsem jen tak šel a koupil jsem si 3 auta jen tak for fun, že jo. Mě to jen tak bavilo, jako jsem si řekl, kupa plechu. Co mě líbí. Teďka už vidíte, že já tady vím, jakoby, co chci dělat, ale
Teďka si nejsem jistý, jestli byla špatná rozvodovka, anebo tyhle ty jako poloosy. Ale je pravda, že když hrabete, tak se můžou vymlátit poloosy, respektive jakoby ty různý homokinetický klouby a takové věci. To je spíš teda na přední nápravě, ale prostě jakoby uložení všeho tohohle. Protože si vemte, že tohle všechno se otáčí a když vy hrabete, tak vždycky to děláte tak, to kolo jakoby ne, že stojí a pak se začne pomalu protáčet. To stojí a najednou se začne točit, že jo? A to je všechno jakoby hrozně velká zátěž. Když to, když se rozjíždíte jako nějak střídně, nějak pomalu, tak to je všechno v pohodě, ale když jakoby s tím hrozně rychle cukáte a takhle, tak všechno, kde jsou jakoby vozubení a tyhle ty věci, tak se to všechno hrozně rychle opotřebovává, ať už to je jako spojka nebo takhle. Já si zkontroluju ze spoda radši tu rozvodovku, aby jsme to nesundávali celý a myslím si, že ta bude asi v pohodě, protože tady byly špatný ty poloosy a myslím si, že tady nebyly jakoby dvě špatný ty věci takhle u sebe, nebo jak to mám říct. Ono ji nemůže jako zkontrolovat, takže bych ji rovnou sundal, on to je celkem jedno. Má 100%, takže tam není co řešit. Koupíme akorát ty poloosy, ty se jmenujou jak? Kaš? Zidan. To jsou někde dole, že jo? Ježišmarja. Drive, axle, right a left. Tak koupíme drive axle. Drive axle right a left. Jo, tady je celkem zajímavý, tady se koukněte, jo. Tahle je kratší, tahle je delší. Což v reálu opravdu tak je, ale je to jenom u aut snahem napředek, protože převodovku máte vždycky buď vlevo nebo vpravo. Takže ta jedna poloosa je jakoby delší. To je potom taky důvod, když má auto napředek nebo auto s náhodou napředek jakoby hrozně velký výkon a vy na to šlápnete, proč zatáčí volant, protože tady na tu poloosu je potřeba víc síly, jakoby, kdežto na tuhle míň síly a tím pádem to jedno kolo, na to jedno kolo je přenášena větší síla a tím pádem to prostě jede ke straně to auto, i když jsou kola rovně. Takový zajímavý. Tady je teda ale blbost, že my kupujeme dvě poloosy za rozdílnou cenu, když jsou obě dvě stejně dlouhý, protože tady vidíte, že ta rozvodovka je uprostřed auta, protože má samozřejmě nahoru na zadek. Proč já lezu pod to auto, když se to tam dává z boku? Omg. No a myslím si, že, počkat, jestli zadní brzdičky, co jsem to vymyslel za slovo, jestli zadní brzdové destičky to neodnesly nahoru taky, protože vlastně ty přední stojí a na ty zadní vy přenášíte výkon a zároveň ty kola brzdíte, protože samozřejmě vám brzdí celý auto, i když předek teda brzdí víc a toho se jakoby u toho barnoutu využívá. Existuje třeba Mustang Cobra Jet, který má ruční brzdu napojenou na přední kola, což je třeba taková zajímavost, že tam děláte ten barnout vyloženě, že jenom zastavíte předek a poháníte zadní nápravu. Myslím, že to takhle bylo. Tak a uvidíme, jestli ty destičky teda jsou v háji. Já doufám, že ne, protože bych to musel zase sundávat. Tak ukáž. Super, je to všechno hotový. U této ty objednávky jsem teda skoro věděl, co mám dělat, nebo takhle, ale to by až tak asi nevadilo. Hlavně doufám, jakoby, že pokud někdo teda nevěděl, co má dělat, tak asi jako už tu objednávku dodělal. Jelikož teďka na minulý objednávce jsme tady ještě něco šmelili, respektive my jsme nešmelili, teda šmelili, ale jakože můžeme tady ještě něco vyšmelit, tak to bychom to byli za člověka, kdybychom si nezašmelili, že jo. No a nešmelíme si teda moc, protože on to má 97%, ale tak lepší jak nic, že jo. Pojď. Dobrý. A ještě ten filtr. No, super. No a ty přebytečné věci můžeme prodat, já se kouknu, jestli to můžeme pořád odevzdat. Můžeme, to je dobře. A koukneme na ty přebytečné věci, které mají nějakých x procent, který už prostě nebudem. No třeba zrovna tohle, tak $55 doma, že jo. A tyhle to bude něco přes stovku možná. Jo, $230 doma, no dokonce. To jsou celkem dobrý prachy, musím říct. Že jsme mohli vyměnit tuto pumpu, ale to možná, no, když budeme někomu dělat rozvody, to asi nepůjde, no, to je jedno. Teďka asi, já si prodám, protože to je jakoby dost věc, se kterou bychom se museli dlouho patlat. Stejně tak ten filtr, $2, jako za stolik bychom si asi nehrál, kdybychom rozdělávali celý ten,
celý ten díl. No, to je jedno. Někdo mě ještě říkal, ať zkusím načipovat Mustanga, abych na to zapomněl. A domnívám se, že ten Mustang nejde načipovat tak dobře jako to velký auto, ale každopádně můžem to zkusit. Takže no, tohle už je mimo, jo. Tohle to už není s tou jako objednávkou, nemá to s ní nic společného. Tady na tom uberem. Tady na tom přidáme. A ono to nějak moc nejde dobře čipovat, teda koukám. Že by to šlo jen tak jako, ale musíte jít přece nějak načipovat. Jo, hele, hele, nějakých 30%, že bychom z toho vymáčkli. Ukaž. Ten chip tuning tady teda funguje fakt zajímavým způsobem. V reálu to takhle jako nefunguje. Auto teda mělo 305 koní, myslím si, že to asi nebudou kilovat, protože to by asi utrhlo nápravu. Nějakých 400 bychom z toho dostat mohli. 397. To je celkem dobrý. Myslím si, že to jsme docela udělali dobře. Vrátíme se zpátky do garáže, takže 400 koní, jo, pěkně. A jelikož pán nám povídal, že s autem bude dělat hrabačky a barnout, tak nezbývá, než auto vyzkoušet, jestli to opravdu dokáže. S čímž by teda samozřejmě logicky neměl být problém, protože když jsme ho načipovali na vyšší výkon, tak by to mělo hrabat, jo. Ale tak radši to vyzkoušíme. Musím říct, že Mustang žlutý, tyhle, ten je fakt úplně ultimátní. Koupím si jednou žlutýho Mustanga. Ne, kecám. Možná jednou někdy, ale poslední dobou mě ty americké auta až tak nějak moc neberou, protože jezdí spíš rovně, když se to tak vezme, no. Ale ne, že by byly špatný. Ale jo, ono to skutečně jde. Ale asi to nepůjde přetočit až jako ten velký. No. To nepřetočíme. To se zasekne na nějakých 9000 asi a dále už to nejde. Vidíte, ta ručička už se teďka jakoby nepohybuje někam směrem k té nule. Takže jede líp, to jako jo. Ale žádná jakoby extra sláva to nebude. Já jsem chtěl udělat drift, no ono to je prostě nedotáčivý a pak se to najednou přetočí touto. Jako já nevím, no. Zkouším právě dělat barnout. Ale ono to jako s těma brzdama nějak nekomunikuje. No to je úplně stejný jako... Ale když máš ručku, tak jo, to je zajímavý. A co když... Aha, tak když držím brzdu, tak ono to jede dozadu, no to je škoda. To třeba v Test Drive Unlimited tam ten barnout šel dělat docela dobře. Právě a tady to jako nejde, což je teda zajímavý. Ale tak jako... Myslím si, že to bude hrabat i na dvojku, hele. Nebude, jo. Nebude, no tak jenom na tu jedničku. A teda auto, že by... Auto se 400 koněma, že by nehrabalo na jedničku. To teda na dvojku, to se mi nezdá. No. Bohužel tady... Jo, já jsem ten měl zastavit vlastně. Škoda, že tady nesvítí ty zpátečkový světlo, to je fakt docela jako škoda, tady to mrzí. Driftovat tady teda neumím a já ani vlastně v Test Drive jsem neuměl driftovat, mě to celkově v těch hrách moc nešlo, já nemám cit pro to, abych jakoby vrátil ten volant zpátky. Hlavně teda jde o to, že v těch hrách ten volant jakoby i když už držíte tu šipku, aby se jakoby vracel zpátky, tak on furt má nějakou setrvačnost, když to v reálu s tím prostě škubnete a prostě ho urvete tak, jak chcete vy, že jo. No, to je takový jako, prostě mně to nejde, no někdo to umí, někdo v tom je dobrý, ale já třeba ne. Takže, no, auto hrabe docela dobře, myslím si. Testovací jídla, co to melu, já zase mám hlad, už bych něco zase sežral, no. Já jsem jet teda před chvíli, ale tak jako stejně bych něco sežral. Za chvilku já budu muset teda jít pryč, takže jenom teďka dotočím tenhle díl. A to je asi tak všechno. Takže z tohohle dílu to je všechno, pokud někdo nevěděl, co má dělat, tak teďka doufám, že už tu objednávku má hotovou, s tím, že teda ještě mohl našmelit tady nějaký díly. A já vám děkuji za sledování tohohle videa, kterým nebylo možná až tak nějak extra poučný, ale stejně díky. A zatím se mějte a čusec hnuzec. Auto slušně jede, už to má grády. Říkán je dobrý člověk, navěky kámoš. Říkám všechno unese, tak mu gadžo nalož.